rokama, takže tu e-commerce jsem si prošel jako e-shopper, takže mě to hrozně baví, je to věc, která, ten e-commerce je takový antibublinovitý, když si podíváš na tu internetovou éru, když máš nějakou dotcom jako bubble v roce 2000, tak ten e-commerce tím vlastně nikdy pořádně neprošel, protože to je transakční business, je to věc, která splňuje ty základní businessové charakteristiky. Takže proto mě to baví, je fajn tam sledovat ty nové trendy a je super být u toho.